Dobré odpoledne, dámy a pánové, dobrý den. Dovolte mi, abych vás zde přivítal, abych se krátce představil, protože máte právo vědět, kdo má tu drzost být tady dneska s vámi a povídat o něčem na první pohled úplně zbytečném, nepotřebném, stupidním, hloupém a nanicovatém, ale jak uvidíme, ono to není ani zbytečné, ani nepotřebné, ani stupidní, ani nanicovaté a v zásadě se většinou nejedná ani o zločin. Budeme se bavit o krizové komunikaci a krizové mediální komunikaci. Jak bylo řečeno, já se jmenuji Vojtěch Bednář, vzděláním sociolog, profesí profesionální konzultant. Já hned vysvětlím, co to znamená. Je to něco mezi popelářem a cvičenou opicí. A mám tu drzost být zde dnes s vámi proto, abych se s vámi podělil o tom, jak vypadá moje práce, co dělám, jakým způsobem funguje krizová komunikace a krizová mediální komunikace, protože to je věc, která je pro nás vlastně všechny docela hodně důležitá a je dobré o ní alespoň něco pasivního vědět. Jak tady zaznělo, jsem autorem několika brožurek, které si vznosně říkají knihy. Přednáším na Univerzitě Palackého v Olomouci a Vysoké škole technické Baňské v Ostravě. Funguji jako soukromý odborný poradce. Jsem otcem jednoho tříletého a jedné takřka roční, což říkám z toho důvodu, že kdyby na mě bylo něco poblitého, tak to nejsem já, ale to jsou ty děti. Přijel jsem za vámi z Olomouce a mám velkou radost, že jste se rozhodli zde se mnou strávit asi hodinu a půl pekelně nudného času bez PowerPointové prezentace. Odpověď na začátku, proč zde není jednoduchá, PowerPoint strašně svazuje lidskou mysl a to, co je důležité, nemůže vyplývat z žádných rámečků a už vůbec ne optimisticky vzlížejících grafů, které jsou na nich. To, co je důležité, vyplývá zásadně z diskuze. Z tohoto důvodu bych vás chtěl poprosit o jednu poměrně důležitou věc. Tou důležitou věcí je, skákejte mi do toho. Víte, já jsem kecka. Já jsem schopen tady žvanit mnohem déle než hodinu a půl, aniž by se komukoli z vás mě podařilo zastavit. Ale chtěl bych vás poprosit o to, abyste mi do toho skákali, abyste se mě na to ptali. Pokud řeknu něco, s čím nesouhlasíte, abyste to dali najevo hlasitým mlčením. Pokud neposlouchají. Pokud řeknu něco, co vás zajímá, abyste se mě na to zeptali, důvod je jednoduchý. Zkušenost je taková, že všechny užitečné věci vycházejí z diskuze. Nikdy ne z toho, že jeden člověk si něco povídá a 20 lidí se na něho kouká a říká si, Ježíš Maria, to je ale hlupák. Takže prosím pěkně, skákejte mi do toho, prosím pěkně, dávejte najevo, co si o tom a o mně myslíte. Prosím pěkně, buďte interaktivní, bude-li to pro vás zajímavé a hlasitým ručením dejte najevo, jestliže to pro vás zajímavé není. Může to tak být? Takže to bylo takové krátké mručení. Já jsem za vámi přišel s věcí, která se jmenuje krizová komunikace a krizová mediální komunikace. Já vím o tom, že vy se v rámci vašeho studia pokoušíte získávat informace z otázky veřejné komunikace, jako jsou třeba sociální sítě, jako je práce s publikem, jako je práce s cílovými skupinami nějaké vaší komunikace a práce s veřejností, je to tak? Lajkujou vám to lidi? Lajkuju vám aspoň občas něco. Je ve vztahu. Již není ve vztahu. Je to složité. Již to není složité. Krizová komunikace, o které bychom se měli bavit, a práce s médií, je možná něco malilinko jiného než tady tohle, a je to takové tančení v porcelánu. Měli bychom si povídat o tom, a máme to aspoň tak v tom programu, který jste předpokládám četli, co dělat pro to, abychom nebyli za zločince a co dělat v situaci, kdy už za toho zločince jsme. Co dělat, když z nás někdo zločince udělá? A všimněte si toho, že ani slovem jsem nezmínil, zda skutečně tím zločincem jsme, anebo ne. Měli bychom si povídat o tom, co dělat v situaci, kdy se dostaneme do stavu, kdy budeme na veřejnosti nebo veřejně
nějakým způsobem komunikování jako něco špatného, nebo když se to stane někomu, kdo je pro nás důležitý. Naší instituci, naší firmě, našim nadřízeným, třeba naší rodině, našim blízkým a podobně. Myslíte si, že vám se nic takového stát nemůže? Může. Je tady někdo, komu se to už stalo? Jeden člověk to přizná, takže očekávám takových 5 případů, velmi zhruba. Žijeme asi, se na tom shodneme, že žijeme ve věku médií. Média nejsou jenom ty Facebooky a ty Twittery a vůbec ty internety a podobné věci. Média jsou to, co dává zpravodajství, to, co dává publicistiku, masová média, masová komunikační média. Média jsou lidi, kteří jsou profesionálové v oblasti přenášení informací, v oblasti jejich získávání a v oblasti jejich distribuce. Média, profesionální média, jsou ti lidé, kterým jsme si zvykli říkat novináři. Sedí zde nějaký novinář? Já se omlouvám, pokud se chystám někoho urazit. Máte rádi novináře? Blesk. Blesk pro ženy. Jak se jmenuje ten ještě horší bulvár? Respekt. Zkusme si položit otázku. A já bych začal asi tady tímhle, protože to je to nejdůležitější. Kolik je v České republice novinářů? Dokážete to někdo odhadnout? Tipnete si? Tak rámcově. Máme tady, já něco napíšu na tabuli, berte to jako test, protože když to uvidíte, tak je to dobře, a když to neuvidíte, tak je to v podstatě taky dobře. V České republice žije asi 10 milionů životaschopných obyvatel. Přečtete 10 milionů na tabuli? Nepřečtete. Já mám jenom zelenou. Počkejte, já to zkusím. Nemám červenou, nevadí. V České republice žije asi 10 milionů obyvatel. Kolik je tady novinářů? 10 tisíc typ, nějaký jiný? 2000, zajímavý typ. Nějaký další? A zatím je to řád tisíců. Jo, to mě těší. 20 tisíc, kdo to řekl? To jste řekla vy. A já vám na tu otázku odpovím na osobu přesně. Sledujte. To nikdo neví. Neexistuje žádná přesná statistika, která by říkala, kolik je v České republice novinářů. Existuje několik odhadů. Jeden takový odhad, ono totiž hrozně moc záleží na tom, koho za novináře považujete. Pokud se budete, děkuju pěkně, já si vezmu komunistu, děkuju. Pokud budeme vycházet z definice syndikátu novinářů, což by měla být asi taková ta nejrigidnější, nejpřesnější, a vzali bychom lidi, kteří se profesionálně zabývají médií, kteří tvoří obsah, abych byl přesný, jo? Protože jinak by byla novinář i uklízečka. Uklízečka v televizi Nova, což mimochodem trochu je. A kdybychom se drželi té nejrigidnější definice, tak bychom se dopracovali k číslu asi 1200-1300 osob. Ale to bychom se museli držet té úplně nejrigidnější definice. V okamžiku, jakmile my tu definici malilinko rozvolníme, ale úplně malilinko a jenom tak, aby prostě vyhovovala, řekněme, zdravému rozumu. To znamená, aby pokryvala realitu. Ten rozdílný bod je v tom, že nejrigidnější definice zakazuje novinářům, aby dělali PR. Jo? Kdežto jakmile to trošičku vložíte do reality, tak zjistíte, že většina z nich alespoň malilinko nějakým způsobem tu veřejnou komunikaci dělá. Tak vám to najednou nabublá, a teď se držte, na něco přes 20 tisíc. Novinářů v České republice. Studenty do toho nepočítá. A do syndika... Ano, máte to nic, čemu se říká Mediapress, syndikát novinářů. Syndikát má podmínky tyto. Buď studujete žurnalistiku, anebo získáváte většinu svých zdrojů ze žurnalistické práce, s tím, že současně nejste profesionál, který je činný v interakci s médií. To znamená, nemůžete být PRista, nemůžete být mediální poradce, nemůžete být asistent krizové komunikace a nemůžete být tiskový mluvčí.
nebo tiskový kontakt, jak by se to mělo správně říkat. To, že jste student, nevadí. Jo, takže kdybychom se drželi bez studentů té syndikátní definice, je to něco přes 1000, když se budeme držet té faktické, bude odhad někde kolem 20. To je jedno město, pro vaši informaci. Jo? Třeba takový sever Moravy Bohumín, jo? Nebo menší Prostějov, ten má možná ještě o něco víc. Takže kdo říkal těch 20 tisíc, to jste byla vy, takže tady je drobný dárek. Drobný dárek za skvělý odhad, mám už jenom... Tím jsem vyčerpal své průpisky, omlouvám se případným dalším výhercům soutěže. Dobře, jestliže v České republice existuje nějakých 20 tisíc novinářů, položme si otázku, jsou všichni kvalifikovaní k tomu, aby dělali svou práci profesionálně, aby ji dělali, jak oni dost často říkají, že ji chtějí dělat, nezávisle, objektivně. Hele, co to je objektivita? Aby dělali neutrálně. Co myslíte? Řeknu to takhle. Ani náhodou. Když budu čerpat z praxe, kterou jsem udělal, a já se na to dívám pohledem jednak člověka, který ty žurnalisty učí, profesionály, jednak pohledem člověka, který to sám vystudoval, a jednak člověka, který potom pomáhá s nima nějak pracovat, a o tom se máme bavit dnes, tak v České republice, budu s vámi na záznam hovořit zcela natvrdo, případně diváci prominou, v České republice existuje několik desítek špičkových profesionálů v oblasti zpravodajsko-publicistické žurnalistické práce v těch dvou stěžejních tématech, která jsou veřejně nejzajímavější vedle sportu, a to je politika a ekonomika. Kromě těch asi tak dvou desítek možná, existuje několik set dalších lidí, kteří dělají tu práci relativně poctivě, a potom existují všichni ostatní. Všichni ostatní jsou lidi, kteří drží v rukou poměrně velikou moc. Ale oni k té moci přistupují asi podobným způsobem, jako přistupuje řezník k mletému masu. Rozumíte, řezníkovi je jedno, jestli je to kráva nebo kůň. Řezník to prostě narve do strojku, zatočí kličkou a ven vypadne karbenátek, případně, jak se jmenuje, jorbel, ta kulička, kterou mají všichni tak hrozně rádi. Víte, co vám tím říkám? Informace jsou pro média totéž, co maso pro řezníka. Nemůžou být všichni specialisti, nemůžou být všichni odborníci, nemůžou být všichni experti. Naprostá většina novinářů jsou řemeslníci, dobří, ale řemeslníci. Práce řemeslníka spočívá v tom, a liší se od práce umělce v tom, že umělec vytváří unikáty, zatímco řemeslník je specialista na sériovou výrobu. Řemeslník, okovej mi kovařičku, okovej mi mou nožičku, vám okove koníčka, řemeslník vám vytrhne zub, v podstatě taky, řemeslník vám něco udělá, opraví a podobně. Ale je to pro něj sériová práce. Přesně tak, je pro média sériová práce sbírání, zpracování, modifikace a publikování informací. Je to prostě sériová výroba. Pokud zatím čekáte, že každý novinář se každému svému příběhu hluboce věnuje, že za ním hluboce jde, že je to pro něj záležitost, která je k němu nějak emocionálně blízká, tak já vás vyvedu z omylu, ani náhodou. Ono to tak nejde, ono to tak nefunguje. Dobře? Já vím, že to zní hrozně, ale jestliže pro většinu médií je informace mletý maso, které jsme prostě protáhli tím strojkem a udělali z něho ten úžasný karbanátek značky HTTL, tak co se stane, pokud ta informace je o nás? Co se stane, pokud ona je nějakým způsobem navázána na nás? Co ona se stane, když ta informace je s náma spojená? A co když ta informace není pro nás úplně pozitivní? Co myslíte? Mají média schopnost ovlivňovat veřejnost? Kdo myslí, že ne? Absolutně. Kdo dokáže říct, že je naprosto nezávislý na médiích? Sledovali jste volbu papeže? Jo? Ale víte o tom, že se volil papež? Jo, to je takový ten pán v té bílé kutně s tím křížem na krku, jak jezdí v tom autě, jak má nahoře tu prosklenou plechovku.
teda teď už jezdí autobusem. Takže volil se papež. Jak víte o tom, že se volil papež? Odstoupil starý papež. Jak víte o tom, že odstoupil starý papež? Které se k vám dostali jak? No, Facebook je médium. A kdo k vám dostal ty obrázky skrz ten Facebook? Ten, kdo je tam zveřejnil. Což jsou dost často média. Velmi pravděpodobně to víte ze zpráv. Z novin. Z novy. Z televize. Z rozhlasu. Z online časopisu. Z online magazínu. A i kdyby ne, tak to víte od svých známých. Víte o to od kamarádů, od příbuzných. A odkud to ví oni? Možná od svých důležitých druhých, jak by řekl sociolog, ale daleko spíš to ví z médií. Hele, a co teďka se stane, když vám to médium řekne, že někdo je zlý? Konkláve římskokatolických kardinálů zvolilo papežem Diabolusa prvního. To je hodný papež, že? Už od jména. Co když vám řeknou, že je někdo zlý? Oni vám to neřeknou nikdy přímo. Všimněte si, nestane se, že by vám jakékoliv médium řeklo, že tenhle člověk je padouch. Víte, co ono o něm řekne? Jak se říká, když je někdo padouch? Takové to hezké slovíčko, které označuje největší obludu široko daleko, monstrum se 16 chapadly ptačím zobanem, které čpí síru a chrlí oheň. Na konci každého chapadla má jedno kopyto a dvě přísavky. Takový člověk se popisuje jako v současném mediálním diskurzu jako co? Kontroverzní. Ruku vzhůru, kdo zná etymologii toho slova. Už zas. Kdo ví, co znamená kontroverzní definice? Intuitivně protikladný. Já vás poučím velmi pokorně, pochopitelně. Jo? Slovo kontroverzní pochází z latiny. V latinsky je to kontroverzio, což znamená nebo označuje na veřejnosti vedený spor. To znamená, když my dva se pohádáme na veřejnosti na nějaké veřejné téma, tak a hádáme se naschvál na veřejnosti, tak aby to ostatní slyšeli, tak jsme kontroverzní. Nebo jsme účastníci kontroverze. A je to v pořádku. Protože kontroverze je prostě nehodnotící, to je konstatující. Fajn, co se stane, když o vás někdo napíše, že jste kontroverzní? Shodneme se na tom, že jste ta obrovská obluda z 16 chapadly, které má na každé na konci kopyto velikým zobanem čtíte síru. Víceméně jo, že jo. Dobře, a co teda budeme dělat, když o vás někdo řekne, že jste kontroverzní veřejně? Ježišmarja! Prosím vás, jo. Paní kolegyně to myslela dobře, ale takhle ne. Já hnedka se dostanu k tomu, proč, jo. Takhle fakt ne. Představte si, že pícháte klacíkem do roje, z něhož vás píchl jeden sršeň, ve snaze se tomu roji pomstit. Dobrý, že jo, jako, možná to pomůže. Takže, proč to tady říkám, proč jsem se to tady snažil napsat? Mám proto jednoduchý důvod. Tím jednoduchým důvodem je to, že každý z nás může občas se dostat do situace, ve které bude vystaven potřebě krizové komunikace, ať už z médií, anebo z veřejností. Taková ta naivní představa, že mě se to netýká, je fakt strašně naivní. Na rovinu, viděl jsem většinou za nějakých asi 6 let, co dělám praxi mediálního poradce profesionálně, tak jsem zaregistroval, teď už to naštěstí trošičku ten trend pomíjí, ale zaregistroval jsem, že při první schůzce s klientem většinou se začíná slovy typu víte, já jsem si myslel, že nikdy nebudu nic takového potřebovat. Já jsem si myslel, že já se s žádnými novináři nikdy v životě nesetkám a hlavně já jsem si myslel, že se mě nic takového absolutně netýká. Jak jistě víte, tak já jsem si myslel je jedna z nejčastějších vět před smrtí. Je to taková ta věta typu já jsem si myslel, že se to musí odevzdat až za týden, oblíbená na vysoké škole a
nějaké jich podobné. Ale to, co vám chci říct, nebo to, co se vám snažím tady popsat, tak to je to, že naprostá většina reálně problémových situací začíná tím, že člověk se domnívá, že on je jakoby z obliga, že jemu žádná kontroverze nehrozí. Jak to? Teď přeci já nejsem žádný kmotr, já nejsem ani žádný politik, já nejsem žádný veřejně činný. Já jsem jenom tady takové bezvýznamné nic, kterému náhodou patří ta firma, která zrovna úplně omylem vylila těch 16 tun toho arzenu do toho místního potučku. Takže zbývající živé ryby jsou silně sytě zelené, takže v noci svítí. A nedávno tady byl chycen čtyřoký ptáček. Čili v podstatě každý se může dostat do situace, kdy je vystaven nějakému mediálnímu problému. Každý se může dostat do situace, kdy je vystaven té kontroverzi, většinou ne tak, že by ji sám vedl, ale tak, že je za ní nějakým způsobem označen, nebo že je označen nějakým způsobem za jejího účastníka. Víte, co se pak s vámi stane? Je na to takový krásný odborný pojem, jste stigmatizováni. Je úplně jedno, jestli jste nebo nejste zločinci, je úplně jedno, jestli jste něco spáchali nebo nespáchali. Ale tím, že jste na veřejnosti, tím, že jste označeni za nějaký problém, anebo dáni do souvislosti s nějakým problémem, tak jste stigmatizováni a to stigma se projeví na vašich životech. A to docela reálně. Reálně se projeví tím, že pan kontroverzní podnikatel najednou přijde o většinu svých zakázek, protože jeho partneři se s ním odmítají bavit. Oni mu říkají dobrý, jako ano, vy faktury platíte, všechno funguje, nespolehlivý platce DPH taky nejste, my jsme si vás prolustrovali, ale vy jste tady napadání v těch zprávách a my se vás bojíme, my s vámi nechceme mít nic společného. Zkuste si představit takovou skupinku teenagerů, kdy jedna z těch koček jakoby vyskočí a ukáže na jinou a řekne, ta je ale divná. Jak ona si bude cítit chudák ta, co je zrovna divná? A budou se s ní bavit ty ostatní? No ne, protože kdo by se bavil s divnou? A přesně to též funguje v mediálním světě. To znamená, jakmile ale ve velkém. Jakmile vás někdo označí za kontroverzního, jakmile vás dá někdo v úvozovkách do souvislostí, jakmile vám někdo způsobí tento problém a vy vůbec nemusíte být v jeho jádru, vy vůbec nemusíte vůbec nic udělat, tak se dostanete do stavu, kdy máte to stigma, kdy jste stigmatizováni a kdy jste vystaveni problému. A už jenom proto, že ten problém pak následně velice rychle dopadne na vás osobně. Já vám řeknu jeden hezký příklad. Já mám hrozný příklad. Mám jednu známou, které se bohužel před nějakou dobou stala v rodině taková docela hodně ošklivá autonehoda, kdy vlastně její příbuzný byl sražen autem, ve kterém jako na potvoru seděl jeden potentát. Byl teda poměrně těžce zraněn, ten příbuzný, on se potom z toho docela dlouho dostával. Dotyčný potentát z toho vyklouzl s nějakou pokutou a s tím, že prostě to byl nějaký omyl. Už je to opravdu docela dlouho a ona... To znamená osoba, která s ním má společného jenom to, že je to jeho příbuzná, která byla několikrát v televizi, o které několikrát dávala různá vyjádření typu, jak je hrozně zraněná, tak ta byla vystavována tomu, že lidi, kteří ji potkávali, a takový ti řekněme řidší známý, když to řeknu, řidký známý je člověk, kterého sice znáte, ale nepotkáváte pořád, tak se na ní díky určitým specifickým kruhům, v kterých žije, tak se na ní dívali tak, že ten potentát ji určitě něčím podplatil a že jim musel určitě dát hrozné bohatství, aby drželi ústa a aby nějakým způsobem do toho dál nevstupovali. A víte, co bylo výsledkem? Výsledkem toho bylo, že ona s tím měla poměrně dost velké komplikace ve svém reálném životě. Přitom nedělala nic jiného, než jenom to, že se bavila s médií a že hovořila jako kdyby za poškozeného v té dané věci. To je hrůza, že jo? Jenomže to už v těch médiích nevidíte, dokud se to nestane vám. Jakmile se to stane vám, je otázka vás, co s tím můžete dělat. No, tak to byla taková malá reklama na mě, protože práce mediálního poradce, to znamená mě, spočívá v tom, abych vám s tím pomohl. Abyste měli představu, než se dostaneme k něčemu praktičtějšímu, co takový mediální poradce dělá. Laická představa... Číslo 1, James Bond. To znamená, že já k vám jakoby vskočím nejlépe oknem z vrtulníku,
vytáhnu pistoli, všechny ty novináře postřílím a udělám, aby jako se o vás psalo pěkně, což se nejlépe zaplatí z fondů Evropské unie. Tak, takhle to nefunguje. Představa číslo dvě, kterou získáte nejpravděpodobněji tím, že si zadáte mediální poradce do Google a kliknete na cokoliv jiného, než je článek, co dělá mediální konzultant, ten jsem napsal já. Tak představa číslo dvě je taková, že je to člověk, který prodává reklamu. A skutečně spousta médií si pod pojmem mediální konzultant představuje člověka, který prodává reklamu a který za vámi přijde. Tuk, tuk, tuk. Dobrý den. Jsme svědkové Jehovovi. Pardon, teď jsem se vžil do špatné role. Dobrý den, prodávám reklamu pro rádio Tudli Nudli. Vaše firma nutně potřebuje vaši reklamu mezi 12. a 13. hodinou, kdy Tudli Nudli poslouchají přesně vaši zákazníci. Takže když si u nás koupíte čtvrt hodiny reklamního času v Tudli Nudli denně, dostanete trapnou písničku po půlnoci zadarmo. Tohle nedělá mediální konzultant, tohle dělají prodavači reklamy. Bohužel, tahle profese byla v České republice před nějakou dobou poměrně hodně pošpiněna a poměrně hodně poškozena určitými lidmi, nechci ukazovat a už vůbec nejmenovat, kteří se prohlašovali za to, že jsou mediálními poradci, ale ve skutečnosti lobovali. A lobovali navíc způsobem, který se, řekněme, i neslučuje s pravidly moderního a etického lobbingu. Nicméně, co je to teda doopravdy? Mediální konzultant nebo asistent krizové komunikace, což je taková jako kdyby podmnožina, já už jsem myslím tady ten pojem jednou použil, to je člověk, který vám je schopen pomoci s vaším mediálním problémem. Nejenom s ním, taky s nastavováním vaší komunikace, s definováním vašich cílových skupin, s prací s vašimi médií, s identifikací vašich toxických médií. Hele, co to je toxické médium? No, co si představíte pod pojmem toxické médium? Já vím, že to zavání takovou tou zelenou skumavkou, ve které něco bublá. Blesk? Hrom? Když řeknu katolický týdeník, je to pro vás toxické médium? Řeknu tak, je to toxické médium? To je naprosto nekonfliktní médium, že jo? Tak jak může být toxické? Pro vědce. Kreacionismus byl vědecky vyvrácen objevem Higgsova bosonu. Co tím chci říct? Každý z nás, když už jsem na to slovo narazil, každý z nás má svá toxická média. Toxické médium je médium, které není zlé, vůbec ne, není špatné, ale existuje nějak poměrně vysoká pravděpodobnost hraničící s jistotou, že jakmile to médium bude hovořit o mně, to znamená, jakmile já se stanu předmětem jeho agendy, předmětem jeho zájmu, tak o mě nebude referovat v souladu s mými zájmy. To znamená, že ať už dostanu prostor nebo nedostanu prostor, ať už mě nechají, nenechají mluvit, tak jakmile toto médium bude referovat o mě, bude to pravděpodobně špatně. Proč jsem zmínil ten katolický týdeník? Představte si, že jste neziskovka, která rozdává kondomy v zemích třetího světa. Potom oni jsou pro vás toxické médium. Vy jste v pořádku, oni jsou v pořádku, ale to toxické médium vyplývá z vašeho vztahu. Co myslíte? Je dobrý znát svá toxická média? Toxické médium je toxické taky tím, že s ním budete dáni do souvislosti nějakým jiným médiem. Napadá vás, na co narážím? Pamatujete si na takového toho bývalého předsedu vlády? Říkalo se mu chlap s gulama. Jmenoval se Topolánek. Pamatujete si na něj? Pamatujete si, jak skončil? V teplárnách. Je to celkem legrace, protože skončil díky rozhovoru pro časopis určený části, podotýkám ne celé, ale části homosexuální komunity. Pro něj to bylo toxické médium, ale jemu to nedošlo. Respektive on to nevěděl a navíc se v komunikaci s ním choval nevhodným způsobem. Nebyla to krizová komunikace, byl to normální předvolební rozhovor, notabene se solidním časopisem pro homosexuály. Ale on to nezvládl. A protože to nezvládl, tak dopad jak dopad. Každopádně
Malé poselství. Znejme svá toxická média. Víte, co se stane, když vám zazvoní telefon a zavolá vás vám hezká paní, která se představí jako Bauer Media? Znáte časopis Pestrý svět? Pokud má česká bulvární žumpa nějaké dno, tak tohle to je sediment, který je ještě kousek pod ním. Pod názvem Bauer Media veřejná obchodní společnost se nachází buď časopisy typu Pošli recept, které jsou určitě skvělé, anebo tady tohle. Proto je dobré znát, co je naše toxické médium, a to znamená i s kým bychom se neměli bavit. Ale vraťme se k mediálnímu konzultantovi. Naučí vás znát vaše toxická média, naučí vás bavit se s nimi, naučí vás nastavovat procesy pro komunikaci s nimi a pomůže vám, když je problém. V žádném případě ne tím, že by vám říkal, že by za vás něco vyřešil jako ten James Bond. V žádném případě ne tak, že by se za vás rval jako bulldog až do roztrhání těla a v mém případě kravaty. Kravatu mi klidně můžete roztrhat, ale sáhnete mi na hodinky a máte po obličeji. A v žádném případě ne tím, že by za vás bojoval fyzicky. Mediální poradce je člověk, který vám může udělat přesně to, co je v jeho názvu. Vyhodnotit vaši situaci, navrhnout optimální řešení, navrhnout možné řešení, možné jedno z mnoha řešení, ale zodpovědnost za to, jak se ten problém vyřeší nebo nevyřeší, tato zodpovědnost leží vždycky na vás. Já vím, zní to hrozně a hlavně, proč bychom to měli používat, když existují PR agentury a PR agentura vám slíbí, hele, je to jednoduché, vy nám dáte budget, pod tím si musíte představit nějakou celkem vysokou finanční částku a když vy nám dáte ten budget, tak my se postaráme o to, abyste vypadali v médiích parádně. Vaše reklama bude úplně všude. Budeme rozdávat na ulicích balonky s vaším logem. Doporučuji zvlášť, když jste otravili prostředí nějakým jedovatým plynem, tak se to hodí. Budeme rozdávat dětem plastové hračky s vaším logem. Pokud jste dovozce karcinogenních hraček z Číny, vyrobených ze zlikvidovaných katalyzátorů, tak je to celkem super. Se stalo, jo? Budeme komunikovat vaši značku prostřednictvím cukrovinek. Hodně úspěchu. Znám firmu, která si z té Číny dovezla mysli tyčinky a pak je musela po kontrole zlikvidovat, protože na tom povinném českém papírku se složením bylo napsáno, že to kromě jiných věcí může obsahovat zbytky šmoulých čepiček. Někdo to výborně přeložil, ale fakt výborně teda. Oni museli normálně, on zuřil, ne? Protože oni museli zlikvidovat asi 4 tuny těch sušenek a to bylo spoustu peněz, jo? Takže PR agentura vám řekne, my to za vás vyřešíme. Smůla je, že PR agentura to za vás obvykle nevyřeší. A když jo, tak to stojí spoustu peněz. A většinou je to pouze dočasné. Čili mediálního poradce, člověka jako jsem já, potřebujete v okamžiku, kdy buď se dá očekávat, že jsme veřejně činnými, že se stáváme mediálně činnými. A to se stáváme přesně v okamžiku, kdy se s médií začínáme pravidelně setkávat. A na druhé straně potom, kdy začíná, podotýkám, začíná nějaký problém. Protože co by udělali hasiči 21. století, kdyby přijeli k požáru Národního divadla? V té fázi, jaké k němu přijeli hasiči století, kdy to bylo 19. Co by udělali? Vyfotili a natočili pro pojišťovnu, ale tím by to tak skončilo. Protože problém, který hoří, nemá moc cenu hasit. Už jenom z toho důvodu, že tam jsou možnosti zásahu nějaké malé. Čili já jsem se pokusil na těchto několika velice tupých přirovnáních a já se omlouvám za to, pokud jsem řekl něco narcistického, rasistického, šovinistického nebo nějakým jiným podobným způsobem naturálního. Pokusil jsem se zhruba říct, kdo je a co dělá mediální konzultant. Je to profesionál, takže práce takového člověka, jako jsem já, vás něco stojí. Stojí vás peníze, které jsou na jedné straně dražší v porovnání s jednotlivcem z té PR agentury, jenomže tam vám hrozí riziko, že vám pošlou studenta, jako jste vy. Na druhé straně něco levnější, než je spousta různých profesionálních takzvaných koučů anebo podobných lidí, já v to věřím asi jako v Rumburaka, takže se omlouvám malinko.
Každopádně není to nic, co by vám garantovalo úspěch. Nicméně je to někdo, kdo vám může pomoci s mediální komunikací a může pomoci s krizovou komunikací. A my se teďka podívejme k té krizovce jako takové, protože ono je důležitý ne, aby vy jste se dozvěděli, co já dělám, ale už do toho nekopnu. Ale abyste si, pokud možno, dozvěděli něco užitečného, co můžeme dělat. Takže když se dostaneme k našemu jádru problému, našemu jádru pudla, k otázce krizové komunikace, a já zkusím nastínit otázku. Co uděláme v případě, když se o nás špatně mluví? Když se o nás špatně píše? Když jsme dáni do souvislosti? O souvislostech mezi touto podvodnou firmou a lupičem Velebubem se již mnohokrát spekulovalo. Dejme tomu, že vy jste ta firma označená zde nepřímo za podvodnou. Co uděláte? A dám vám velmi pokornou, ale věřte mi, že velmi dobrou radu, která je to nejuniverzálnější, nejzákladnější, nejprincipiálnější, co byste v daných situacích měli vědět. Nedělejte vůbec nic. Já si nedělám srandu, já to myslím vážně. V první fázi nedělejte nic. Když vám takhle přistanou na stole noviny, na které vpředu je palcovým titulkem napsáno XY krade, vykřičník, a vy jste ten XY. Já vím, že jste úplně pekelně nasraní. Nejprve budete šokovaní, potom budete trošku zmatení, ono to má fáze, jo? A nakonec se to usídlí nejspíše do vzteku. Takže budete, co si to dovolujou, když se nás na to ani neptali. Po mně nikdo nic nechtěl, co to tady udělali, kde to vzali. To je lež, okamžitě zavolat šéf redaktora. To je špatně. Tahle ta reakce je principiálně špatně. První věc, kterou můžete udělat sami, a je dobře, když ji sami uděláte, je, když ty noviny hezky položíte, otevřete okno, a ne, že z něho začnete řvát prosté slovo. Ale že to zkusíte vydýchat. Pokud máte kancelář v centru Prahy, tak neotevírejte okno, ale dýchejte raději do klimatizace. Jo? To je trošku jistější. Pokud to máte na Rigrově ulici, tak už vůbec ne. Protože tam je největší množství nádorových onemocnění na konkrétní ulici z celé České republiky. A taky hodně drahé byty. Rychle se střídají jejich nájemníci. Každopádně, fáze 1, určitě se snažte vydýchat emoce. Fáze číslo 2, doporučený postup. Vemte ty noviny, nebo přeneseně článek na internetu, televizní reportáž, to je jedno, co to je. Vemte to a dejte to nějakému člověku, kterému důvěřujete, ale současně, který k vám nemá žádný blízký vztah. A požádejte toho člověka, nebo konzultantovi, to je možný. A požádejte toho člověka, aby vám řekl, zda to pro vás skutečně vyznívá negativně. Proč by to měl být člověk, kterému důvěřujete? A proto, abyste od něj zkousli, když on zjistí, že to není tak hrozné. A proč by to neměl být nikdo, s kým máte blízký vztah? Franto, podívej na to, to je hruza. Podívej, oni tady o nás napsali, že jsme kradli, vraždili a loupili. A přitom my jsme nikdy nevroupili a nikdy nekradli. Rozumíte, jo? Nebo to musíš odsoudit, to je strašný, za to musíš sedět. Čili dejte to nějakému takovému člověku, který si od vás nenechá vnutit vaši emoci. Ale zároveň člověku, kterému můžete důvěřovat, že vám odpoví, co se týče zhodnotí, závažnost toho problému a je schopen říct, jestli to je a nebo není závažné. Proč to říkám? Je to strašně důležitý, proto tomu tady berem čas. Ale je to proto, protože ten člověk vám v naprosté většině případů řekne, že to tak hrozné není. Čímž zabrzdí vaši reakci. V naprosté většině případů, a tím se vracím k tomu, co už jsem tady řekl,
Je totiž nejlepším prvotním řešením nedělat vůbec nic. Jinak se totiž stane, že i drobnou maličkost rozmažete do neskutečných rozměrů. Heslo, podle kterého funguje řada profesionálních novinářů, možná důvěrně znáte z jednoho televizního seriálu. Můžeme vás zavalit tisícem malých lží, anebo rozvinout jen jeden blábol do křišťálového jasu. Viděli jste ten seriál? Myslím, že se to jmenovalo jak? Krajní meze, přesně tak, aspoň jeden divák tady je. Existuje věc, které se říká efekt koktejlové party. Ten efekt, byli jste někdy na koktejlové party? Takže jste na koktejlové party, postávají hloučky lidí, popíjejí ten koktejl, vy jste v takovém hloučku a najednou uslyšíte, jak někdo v sousedním hloučku v té konverzaci řekl vaše jméno. V tom okamžiku vy napnete pozornost, otočíte se k tomu hloučku a je vám jasný, že vás pomlouvá, protože nic jiného to být nemůže, že jo? A vy tady v tomhletom okamžiku začnete mít dojem, že celá koktejlová party mluví jenom o vás. Položím vám otázku, už se vám někdy něco takového stalo? Možná jo. Položím vám otázku, je to tak, že celá koktejlová party mluví jenom o vás? Ale vůbec ne. Když vy jste jim úplně jedno. Oni se baví o fotbale. A nebo o někom jiným. Ale vy máte v ten okamžik dojem, že všichni mluví jenom o vás. A tomuhle se říká efekt koktejlové party. A spolehlivě to funguje v případě médií. To znamená, v naprosté většině případů máme-li dojem, že my jsme najednou ti nejdůležitější, je to náhoda nebo omyl. Je to prostě nějaké zakopnutí nebo ťuknutí. A nejlepší věc, kterou my s tím můžeme udělat, je, když nebudeme dělat vůbec nic. Dobrá otázka. Pokud to není ten případ, pokud skutečně mluví o nás, pokud o nás vyjde článek, modelový příklad, nejjednodušší, vyjde o nás článek, ve kterém jsme dáni do souvislosti. Budeme se soudit, jak tady bylo navrženo? Ne. Pokud možno ne. A víte co, já bych tím soudem ani nevyhrožoval. Z jednoduchého důvodu. Ti, kteří ten článek vytvořili, jsou většinou jednotlivec, který to vytvořil, plus editor, který to pustil. Ale vy se nebudete soudit s jednotlivcem, který to vytvořil, ani s editorem, který to pustil. S kým vy se budete soudit? S médiem, s firmou. A čí je ta firma? Naprostá většina seriózních médií i těch neseriózních v České republice nejsou samotné firmy. To jsou součásti finančních skupin, konglomerátů, holdingu. A myslíte si, že oni mají vlastní právní oddělení? Mají. Ale spoléhají na pomoc právních oddělení těch holdingů. Takže když takových třeba 5 plus 2 dny o vás napíšou, že jste blbci, tak vy se nesoudíte s 5 plus 2 dny Josefem Novákem. Vy se soudíte s Agrofertem. A to je sakra velký rozdíl. O čem jsem vás můžu 100% ujistit. Takže i kdyby náhodou to skončilo vaším vítězstvím, a i kdyby náhodou v nějakém horizontu, dejme tomu, kdy vy a ten Agrofert budete ještě naživu, to skončilo nějakou omluvou, tak to bude vždycky vaše naprostá prohra. V České republice byla celá řada případů, kdy se jednotlivci i firmy zdecimovali snahou soudit se s médiem. Dobře, když teda nesoudit, co uděláme? Pokud my jsme vystaveni něčemu, jako co vypadá jako útok nějakého média, dejme tomu ten takzvaně zlý článek. Jo? Budeme tomu tak, máme strašně málo času na to, abychom udělali kategorizaci. Takže budeme tomu říkat zlý článek. Co uděláme v situaci, kdy ten zlý článek přesahuje tu hranici, kterou my si řekneme, hele ne, jo? Tohle to je v pohodě. Co uděláme, když to přesahuje tu hranici? Vydáme prohlášení. Napíšeme prohlášení a pošleme ho do všech médií, když o nás psalo jenom jedno. To je výborný nápad. Vždycky je to velmi individuální situace, ale první věc, o které bych uvažoval, je asi taková, že my si musíme položit otázku, jestli ten zlý článek je jenom jeden,
nebo jestli tím vzniká nějaký příběh. Uvědomme si jednu věc. Média pracují na bázi příběhu. Oni potřebují vyprávět příběhy. Zpráva, která je sama o sobě bez příběhu, je zpráva, která je mezi náma úplně k ničemu. Rozumíte? Takže každý příběh má svoji lidskou stránku, má svoji humánní stránku. Všimněte si, víte, jak to vypadá v praxi? Kvalita ovzduší na Ostravsku se opět zhoršila. Objektivní zpráva, jak dodává paní Jarmila Nováková. Chrchli, chrchli, uch, uch, nemůžu zase dýchat. Chrchli, chrchli. Říká paní Jarmila Nováková, dodala. Kuck, dodala. To je ten hluboký lidský příběh, který potřebuje naplnit tu zprávu nějakým obsahem. My si tohle musíme uvědomit. Pokud je ten příběh jenom jeden, pokud je uzavřen, tak a teď to prasklo. Pokud je ten příběh uzavřen, to znamená, pokud on končí nejčastěji v rovině buď vítězství, anebo patosu, ale pokud je takhle krásně uzavřený, tak z naší strany nevyžaduje protiakci. Pokud my bychom se snažili o protiakci, typu omluva, typu oprava a podobně, teoreticky na to máme právní nárok, ale pokud, nebo můžeme mít. Pokud bychom se snažili o nějakou omluvu, opravu a podobně, tak tím ten příběh jenom rozmícháme a z jednoho incidentu uděláme incident dlouhodobý. To nechcem. Pokud ovšem příběh pokračuje, typu o dalším vývoji vás budeme informovat, anebo typu čekáme, až začne jednání se zločincem, anebo jakkoliv podobně, tak tady je nějaká reakce na místě. A tady se musíme rozhodnout, jakým způsobem budeme reagovat. V naprosté většině případů je takovéto řvaní typu dejte mi k telefonu šéfredaktora úplně na nic. Z jednoduchého důvodu. Management dělíme jak? Na operativní a strategický. Šéfredaktor je jaký manažer? Strategický. Editoři a autoři jsou jací manažeři? Operativní. Strategický manažer na operativní manažery nevidí. To znamená, útok na šéfredaktora anebo snaha čehokoliv, cokoliv mu vyčíst, není ideální řešení. Ale já vám dám tip. V případě zlého článku od jednoho konkrétního autora je nejlepší řešení ten autor. Dá se k němu dostat. On je podepsaný. Pro boha ne, takže mu budete vyhrožovat smrtí. Ne. Mnohem citlivěji. Naprostá většina novinářů je na Facebooku. Víte proč? No pač je to Pavláč. Tam jsou ta témata. Kdo by se dneska, prosím vás, spal s nějakým ověřováním informací? Jedna paní povídala, se ověřuje tím, že i druhá paní povídala. Takže případně i třetí paní se shodla, že o tom slyšela. To znamená, my můžeme najít autora. Dost často můžeme najít autora. My můžeme s tím autorem navázat kontakt. Dobrý den, vy jste o nás psali. Já jsem četl tady ten článek, pod kterým jste podepsán a já bych vám k tomu chtěl říct. Neútočit. Nebýt agresivní. V žádném případě. Nebýt ani jízlivý. Ono by vám to nepomohlo. Nesnažit se dotyčného autora napadnout. Nesnažit se dotyčného autora takzvaně sejmout. To by vám nepomohlo. Nabídnout mu informace. Víte co, vy jste tady psali o tomhle a my bychom vám rádi nabídli své stanovisko. My bychom vám rádi nabídli doplňující informace. A víte co, vy tady píšete o té peci, ve které prispalujeme ty brikety z těch mrtvol. Přijďte se podívat, my vám tu pec ukážem, jestli chcete i zevnitř. Zkuste něco kooperativního, vstřícného a pozitivního nabídnout. Pozitivního zdůrazňuju. Jeníček a Mařenka. Když tady tohleto uděláte, tak zaujmete pozornost toho člověka a na on má přímou zpětnou vazbu. Pozor, fígl. Naprostá většina novinářů s přímou zpětnou vazbou nepočítá. Víte proč? Protože jsou to strašní sraby. Ano, existuje těch pár desítek skvělých lidí nahoře, o těch nemluvím. Ale většina z nich se vyloženě bojí a počítá s tím,
že s nimi nikdy nebude přímo komunikovat subjekt, o kterém píší. Ale když tohle uděláte pozitivním způsobem, tak už jenom tohle je zpětná vazba, která pomůže. Protože už to není, už nejste ta pohádka daleko, ale jste fyzický člověk z masa a kostí před ním, který mu píše. A víte, co je lepší než psát? Zatelefonovat. Víte proč? Protože e-mail se dá vyhnít. Telefonický hovor ne. A teď se bavím o psychice, ne o mačkání tlačítek přečteno, případně spam. Když mu nabídnete něco pozitivního, on vám pravděpodobně řekne, víte, my už jsme tady s tímhle skončili. Nevnucujte se. Ale řekněte, a kdybyste chtěli nějaké doplňující informace, jsme k dispozici. Pokud byste potřebovali něco vědět, rádi vám dáme vyjádření. Tady je na mě mobil. Pokud byste chtěli něco vědět, pojďme. Nemůžu vám to slíbit, ale na takových 85% bude výsledkem to, že dotyčný už o vás ve zlem psát nebude. Protože vás má zaškatulkované do položky cukáse. To znamená potenciální zdroj problémů. Vězeňskou terminologii možný pachatel násilí. MPN. V okamžiku, kdy uděláte tohle, je to minimální pozitivní krok, ale je třeba snažit se oslovit toho autora. A teď pozor. Někdy se stane, že o vás vyjde celkem zajímavý článek, který se liší, který je špatný tím, že má úplně strašný titulek. Když vy si přečtete, už se vám stalo, že v titulku bylo něco jiného než v článku, těchto 2000 znaků je úplně o ničem, ale má to titulek Karel Gott umřel. Třeba, jo? Zpráva dne. Ne, nepřejme mu nic špatného. Pokud se stane to, že o vás vyjde článek, zpráva, sdělení, komunikace, tomu obecně říká, který není až tak špatný, není až tak problémový, ale má ten v úvozovkách agresivní titulek, tak tady platí něco jiného, než to, co jsem vám doteď říkal. A víte proč? Protože autor titulku není totožný s autorem textu. O čemž se většinou málo ví. Kdo tvoří titulky? Já vám to povím, tvoří je editoři. Je jedno, jestli jsou to noviny tištěné, noviny na internetu, televize, rozhlas, protože i ten má titulky, pochopitelně ve zvukové formě. Ale titulky tvoří editor, obsah tvoří autor. V takovémto případě dívejte se na obsah, ne na titulek. Se zlým titulkem neuděláte nic, snažit se opravit editora nemá cenu. Jestliže novinář je ten řezník, který pracuje s informacemi jako s mletým masem, tak editor, to se ani neptejte, co je. To je prostě asi jako průvodčí ve vlaku. Prostě sem tam štípne, ale jinak je neškodný. Čili snažit se opravit autora je možné. Opravit ne, nabídnout, skontaktovat, informovat. Snažit se opravit editora, když to udělá jednou, bych nedoporučoval vůbec, protože v podstatě to sdělení špatné není. V okamžiku, kdy to udělá opakovaně, tak může být nějaký problém. Pokud je nějaký problém, tak s editorem, tak pak je na místě nemluvit s ním, ale s jeho nadřízeným. Víte proč? Protože editor nese mnohem větší zodpovědnost než autor a nezodpovídá se publiku. Což novináři se publiku zodpovídají. Novinář je publikem vidět, proto si dává pozor. Editor je pro publikum neviditelný, proto si pozor nedává. Čili když jdeme za novinářem, má smysl jít přímo za ním. Když jdeme za editorem, má smysl jít spíš za jeho nadřazenou složkou, protože pak jste pro něj jste prostě relativně zanedbatelná položka. Co když o nás píšou špatně všichni? Výborně, vstupujeme do fáze sebemrskačství. Tak. V tomto případě nastává v úvahu takzvaná plea communication, neboli omluvná komunikace. Ale já tady, abychom si to nevysvětlili špatně, já tady neoperuju s tím, že jsme nevinní. Mně to je totiž jedno. Každá mediální informace,
má dvě složky. Jedna složka je její jádro a druhá složka je její mediální obraz. Jádro informace je, že stavební firma zrušila dětské hřiště a místo něj postavila jedno parkovací místo před městským úřadem, které trvale obsadil starosta. Mediální obraz této informace je, že došlo k zavraždění několika desítek dětí v daném městě díky tomu, že oni si teďka nemají kde hrát a díky tomu, že v místě, kde byli, tak čoudí hnusný komín starostovi Tatry. Rozumíte? Pokud my se bavíme o mediálním obrazu, tak my pracujeme s mediálním obrazem. Pokud já něco udělám špatně a rozhodnu se sebe mrskat a okamžitě to opravit, tak je to pochopitelně správně. Omluvit se je to určitě správně. Zachránit to z hlediska věcného jádra, to znamená vykopneme tu Tatrovku a zase tam postavíme to hřiště, tak je to skvělá věc. Bohužel mediální obraz to nezmění. Já bych vám dal jeden krásný příklad, trošku otřepaný. A to byla situace, kdy ostatně podobná té, kterou jsem tady popisoval, ona je z ní malilinko derivovaná. A to byla situace, kdy v rámci rekonstrukce náměstí v jednom poměrně známém městě bylo potřeba, když to tak řeknu, posunout park. Posunout rovná se, že se toho parku na jedné straně asi ubralo asi 20 metrů právě ve prospěch parkoviště. A na druhé straně se toho, čímž se muselo pokácet pár stromů, a na druhé straně se toho parku úměrně tomu přidalo. To znamená, jakoby z hlediska těch tvůrců toho parku, těch urbanistů, to bylo v pořádku, že jo? Oni prostě na jedné straně park ubrali, na druhé straně park přidali, park je pořád stejně dlouhý, ale navíc máme i parkoviště. Wow! Víte, jak to vypadalo z hlediska toho mediálního obrazu? Likvidace zeleně v centru města. Znehodnocování kulturního dědictví. Omezování zeleně. Pokud byla odpověď, ano, ale my jsme na druhé straně 20 metrů přidali. Likvidace vzrostlých stromů a vysazování nějakých semínek místo nich. Čili dobře, každá věc má svý jádro, ale v okamžiku, kdy my se bavíme s médií, tak my se musíme bavit o tom mediálním obraze a ne o tom jádru. Jádro je pro nás důležité. My nemůžeme řešit mediální obraz a zároveň neřešit jádro. Pamatujete si, jak firmě BP utíkal olej v Mexickém zálivu? Oni na jedné straně šroubovali jako utržení z řetězu, aby prostě to nějakým způsobem vyřešili. A na straně druhé zpočátku naprosto zvorali komunikaci. Víte, co řekl jejich šéf? Jejich šéf řekl do televize, do CNN, že by si přál, aby jeho život byl jako předtím. Pokud jste viděli Foresta Gumpa, tak víte, jak tam sbíral ty ústřice na tom Bayou La Butter. Pamatujete? Tak to Bayou La Butter v té době neexistovalo, protože bylo souvisle zalito tou skvrnou toho oleje, té ropy, která utekla z toho vrtu. Nicméně BP sice opravovalo, jak to šlo, stavilo norné stěny, snažilo se to zasypat neutralizačními chemikáliemi, snažilo se to sledovat, mělo pronajatý vlastní satelit, který to fotil jenom tady tohle, aby věděli, jak se ta kontaminace šíří. Ale naprosto kompletně podělali veškerou komunikaci. A to byla mimochodem většina jejich nákladů. Protože světe div se, po dvou letech od té havárie, v době, kdy ještě ani pořádně se nerozběhly soudní spory mezi BP a mezi těmi, kteří se teda rozhodli soudit, tak ku podivu příroda se zpamatovává. Monitoring, který se tam dělá, tak ukazuje, že následky té katastrofy mizí podstatně rychleji, než se čekalo. Protože ta ropa je potrava pro plankton, protože je potrava pro spoustu morských živočichů, kteří rozebírají. Jenomže soudy se teprve rozbíhají a BP bude platit, protože mimo jiné jejich špičkový manažer řekl, že by si přál, aby jeho život byl jako předtím. Abychom to neudělali, musíme se soustředit nejenom na řešení jádra našeho problému, ale na jeho mediální obraz. A musíme vědět, že mediální obraz není totéž co jádro. Já vím, že to zní strašně, to, co říkám. To je strašný, to je hrozný. Ale je to tak. Pokud chceme, abychom k nějakému problému, který je rozšířený, který se dostal na veřejnost, abychom k němu vydali, jak tady také zaznělo, mediální prohlášení,
abychom na něho dokázali reagovat. Jak by mělo takové prohlášení vypadat? Co bychom v něm měli říkat? Měli bychom říct, že se omlouváme podle situace. Měli bychom říct něco úplně nového. Strategii do budoucna. Skvělý. Ano? Omlouváme se za to, že jsme zamořili, že jsme zalili vaše druhdy hezké rašení liniště betonem, ale právě díky tomu máte 3 nová parkovací místa. A jestliže jsem nucen, my vám to zaválcujeme a budete tomu říkat parkoviště u žabičky třeba, že? A jestliže už potřebuju nějakým způsobem komunikovat s více médií najednou, jestliže potřebuju už s těmi médií nějakým způsobem vstoupit do té komunikace a něco jim říct, tak každopádně to musí být je slušné, jasné, profesionální a korektní. Co bychom nikdy neměli dělat, je zdržet se jakýchkoliv osobních výpadů proti médiím a proti novinářům. A zdržet se podezírání kohokoliv, že zatím někdo stojí. I kdybychom si byli 100krát jistí, že zatím je naše konkurence, ať nás ani nenapadne, že bychom nějakým způsobem toto naznačovali. Protože cokoliv takového uděláte, z vašeho pohledu to možná vypadá logicky. Ale není to nic jiného, než to, že se snažíte, vždycky to bude vypadat tak, že se snažíte zbavit zodpovědnosti. A to je, prosím, pěkně blbě. Jak může vypadat takové sdělení? Nebo jak uvažovat, když ho chcete psát? Za prvé, shrnout současný stav. Stalo se toto a toto, takto a takto. Za druhé, komunikovat řešení. Uděláme toto a toto, takto a takto. A za třetí, a to tady zaznělo, nabídnout prevenci. Aby se to neopakovalo, uděláme toto a toto, takto a takto. A za čtvrté, vrátit se na začátek. V okamžiku, kdy to uděláte takhle, tak jste nenapadnutelní pro neřešení problémů, to znamená pro ignorování jádra, jste nenapadnutelní pro neřešení problémů a jste nenapadnutelní i pro jeho odhadu budoucna. Samozřejmě, že to má tisíce různých forem, jo? Má to tisíce různých podob, protože vždycky záleží na konkrétní situaci. Ale pokud se budeme držet tady tohoto trojúhelníčku, to znamená za prvé shrnout stav, za druhé nabídnout řešení a za třetí nabídnout profilaxi, potom je pravděpodobné, že nám to bude akceptováno a že ta další komunikace bude vůči nám afinní, to znamená pozitivně naladěná. Dokonce i v situaci, kdy jsme to nějakým způsobem pokazili. Mimochodem je poměrně dobré, pokud máme někoho, kdo je, dá se říci, naším zástupcem, nebo pokud máme někoho, kdo se těší autoritě a je schopen takzvaně kopat za nás. Protože potom, co jsme si řekli, že mají novináři rádi? Oni mají rádi příběhy. Co jsme si řekli, že média ráda komunikují? No lidskost. Každý chceme lidskost. Pokud do toho dovedeme přidat něco vlastního, něco lidského, je to fajn. A úplně nejlepší je, pokud máme profesionála, anebo někoho, aspoň vyhrazeného, kdo s nima bude za nás komunikovat. Čili tohle je jedna možnost, jak udělat prohlášení. Co já jsem se tady pokoušel říct? Pokusil jsem se říct na tom jednom modelu, to znamená špatný článek, jak na něj reagovat. Řekl jsem, že z největší pravděpodobností nijak. Pokusil jsem se upozornit na to, že pokud nastane situace dobrý článek, ale špatný titulek, tak autorem titulku zřejmě není ten, kdo je autorem článku. Pravděpodobněji nereagovat, a pokud už musíme, tak skrz nadřízenou složku toho člověka, protože s ním zřejmě nehneme. Pokud jsme donuceni reagovat vůči médiu a jejich více, můžeme komunikovat formou nějakého prohlášení. Ale potom potřebujeme shrnout, co už víme,
pokud potom potřebujeme nabídnout řešení a pak potřebujeme nabídnout taky profilaxi. Co myslíte? My žijeme v takovém tom stavu, když se říká, že všude je korupce. Korupce to, korupce tam, korupce táhle. Má smysl uplácet novináře? A když ho čím je uplatit? Penězi, zlatem, slevovými poukázkami. Přesně. Ale ne o druhých, pro Boha, o nás. Tím, že budete šířit pomluvy, tak poškodíte toho, koho pomluváte, i sami sebe. Koho odstřelíme jako prvního zrádce, samozřejmě. Nejlepší způsob, jak dostat novináře aspoň trošičku na svou stranu, je nabídnout exkluzivní informaci. Pokud vám můžu něco opravdu upřímně nedoporučit, tak to je, abyste si zejména novináře z obecných médií, to znamená z médií, která referují o politice, ekonomice a tak dále, abyste se je pokoušeli jakýmkoliv způsobem uplácet. Vám se to nevyplatí. Jednak se vám to, kromě toho, že to je nemorální a nezákonné, za prvé, bude vás to stát spoustu energie, úsilí a prostředků. A za druhé, i kdyby se vám to nakrásně povedlo, jakože asi nepovede, ale i kdyby se vám to nakrásně povedlo a ten dotyčný novinář by začal psát v uvozovkách vám na ruku, tak na to jeho kolegové přijdou. A já vás ujišťuju, že prostředí médií je v jedné věci docela hodně hustý. Ona je hustý v tom, že tam každý sleduje každého, protože je omezené množství židlí, na kterých sedí trošičku hodně zadnic. Nevím, jestli jste to zaregistrovali, největší mediální domy propouštějí. Poměrně dost. Lidi, kteří tvoří obsah, jsou ve velkém presu, velkém stresu. Stresují se navzájem. V okamžiku, kdy jeden je stigmatizován, a on může být stigmatizován stejně jako vy, jakmile je jeden stigmatizován nějakou korupcí, tak v tom okamžiku skončil. Ono to funguje i jinak. Pamatujete si, sledovali jste volbu, teď ne papeže, ale prezidenta? Jo? Kdo jo? Tak a všimli jste si toho, jak se všechna média dala na stranu kandidáta X proti kandidátovi Y a vyhrál to kandidát Y? Tak já vám něco povím. Momentálně se v pár redakcích opravdu intenzivně řeší, a to i za pomoci externích dodavatelů, tak se řeší, proč byla dána tak velký prostor kandidátovi X a co udělat, aby se to už nikdy nestalo. A jedno ze zjištění, ze kterých se vyplývá, je to, že tam nastala situace, kdy pokud vy byste byli novináři a řekli byste nahlas, že chcete kandidáta Y, to je ten, který to nakonec vyhrál, takže budete ostrakizováni tím zbytkem. Oni by o vás řekli vaši vlastní kolegové, dost často z jedné práce, vaši spoluzaměstnanci, by o vás řekli, že vy jste hlupák, burán, zaváníte fekáliemi a máte spoustu dalších krásných vlastností, protože podporujete kandidáta Y. Takový je tam tlak a takový je tam stres. A ten stres se zvětšuje. Čili úplatky, neber úplatky, nebo se z toho zblázníš. Ovšem pozor, skvělý úplatek je exkluzivní informace, a to o nás. Víte, jaká informace může být exkluzivní? No jakákoliv, ale musí být zajímavá. A která informace je zajímavá? Přesně, to je ta exkluzivní, že jo? To jsme si zargumentovali kruhem. Ale která je nejzajímavější? Příběh, ten oni píšou, který nemusí vykonstruovat, ale hlavně informace konkrétní. Já vám to řeknu. Tady sice bouchla bomba, to už ví všichni. Ale víte o tom, že ta bomba byla 5 kilotun silná? To budete vědět jenom vy. To si můžete představit, že by to srovnalo s povrchem zhruba celý střed Brna. Jo? Tohle je informace exkluzivní. Exkluzivní informace je konkrétní informace. Konkrétní informace je prima úplatek. Pozor na zákulisní informace a informace off record. Pokud řeknete novináři, hele, já vám to tady povím, ale nepíšte, že jsem vám to řekl já. To je prostě mimo záznam. Pozor na tuhle informaci. V české kultuře, mediální kultuře, totiž zásadně je, že se nedodržují dohody.
Takže v okamžiku, oni to asi vzali z politické kultury, ale to je jedno. V okamžiku, kdy vy se na něčem domluvíte, tak to nemusí platit. Všechno, co řeknu, říkám veřejně. Všechno, co říkám otevřeně. I kdybych to špital, tak to říkám veřejně. Každopádně, varianta úplatky je špatná. Rozhodně špatná. Varianta exkluzivní informace je prima. Ale musím počítat s tím, že pak tu informaci bude mít úplně každý, protože v České republice se, jak známo, všechno rozkecá. Pokud je to možný, dobrá krizová komunikace je taková, kdy opravdu aktivně komunikujeme. Pokud už se rozhodneme komunikovat, potom aktivně. Pokud už se rozhodneme reagovat otevřeně, seriózně, smysluplně. A pozor na jednu velmi, velmi problémovou věc. Víte, co vás nejrychleji zabije? Víte, co nejrychleji zničí váš mediální obraz? Je to taková zdánlivě úplná maličkost. Ta maličkost se, prosím pěkně, jmenuje malá lež. Víte, jak vypadá malá lež? Malá lež je, když dostanete otázku. Vy na tu otázku sice umíte odpovědět, ale vy na ní odpovědět nechcete. Dejme tomu, otázka je typu, a znáte se vy osobně s panem Kajínkem? Tak jasně, že jo, když jste spolu bydleli dlouhá léta, nemyslím na celé, ale ještě předtím. A vy na to odpovíte, ne, Kajínka jsem v životě neviděl. A ono to jakoby projde. To znamená, jakoby se nestane žádný problém, prostě jo, neznáte Kajínka, uvádí, že Kajínka nezná. A po nějaké době se na to přijde. Z vašeho pohledu je to malá lež, protože to nebyla důležitá informace a o tom to přeci nebylo. Ale vy jste odpověděli, že ne. A ono se na to přišlo. A víte, že kdo lže, i krade? A víš, že kdo lže, tak nikdy nezalže jenom jednou? A že kdo nezalže jenom jednou, tak krade taky víckrát? Vidíte to? A víte, že kdo krade, mohl by i zabít? A víte, kam patří ten, kdo by mohl i zabít? No přeci na šibenici. Takováhle malá lež už velmi vážně poškodila obrovskou spoustu lidí. Už strašně poničila spoustu firem, institucí, poničila spoustu životů. A já ji tady říkám proto, abyste si na ní dávali pozor, protože ona je mnohem větší problém, než je velká lež. Velká lež je typu Kajínek. A vy jste byl zamlada komunista, že ano? Ne, vy jste byl zamlada ten neofašista, že ano? V žádném případě. Ne, velká lež je, když zcela zjevně lžete. To znamená, kdy je patrné to, že neříkáte pravdu. Ona se občas používá, občas je dokonce i užitečná. Ale rozhodně je méně nebezpečná, i když i ona by se měla používat velmi opatrně a jenom u lidí, kteří znají její význam a znají její vyznění. Každopádně je víc nebezpečná pro vás z mediálního hlediska je ta malá lež. V každém případě dostaňme se k něčemu pozitivnímu na závěr. Já bych to nazval duševní hygiena. Jak bychom se měli dívat na novináře, aby to mělo smysl? Jsou povl, jak říká náš současný prezident? Ne. Přesně. No, potěžkoště teda. Média jsou profesionálové. Uděláme ze všeho nejlépe, když se k ním budeme stavět jako k profesionálům. Když k ním budeme přistupovat emocionálně, neutrálně, korektně, otevřeně a v rámci jasně daných mantinelů. Když něco nechci říct, řeknu toto vám nechci říct. Když něco nemohu říct, řeknu toto vám nemohu říct. Počítejme s tím, že novinář je profesionál. Pokud jsme s ním na trošku nadosobní, naprosto korektní, naprosto smysluplné a věcné míře, s mírným odstupem osobním, my od něj, to znamená ne, že mu děláme, hele Karle, přeci to tak nenapíšeš, tak uděláme zdaleka nejlépe a médiím se s námi bude dobře pracovat, nám se bude dobře pracovat s médií. Je dobré, pokud jsme sebejistí, pokud jsme přirozeně asertivní, ne taková ta manažerská asertivita,
ale pokud jsme korektně asertivní, je dobré, pokud říkáme médiím informace, a teď pozor, v jasných, stručných, krátkých větách. Pokud nepoužíváme akademické ptidepe, pokud nepoužíváme zbytečně rozvitá, zbytečně dlouhá souvětí. Pokud jsme struční, srozumitelní a mimochodem, to nejdůležitější je potřeba co? Opakovat. Na což si dovolím vám říct jednoduchý trik. Chcete-li, aby novinář skutečně pochopil to, co mu říkáte, můžete použít metodu, které se říká 3R. Za prvé řeknu, co vám řeknu, za druhé řeknu vám to a za třetí řeknu, co jsem vám řekl. Dávejte pozor. Já vám teď sdělím informaci, vážení kolegové, o tom, že naše dálnice se opět zvlnila a na některých místech i o 2 metry, takže nyní již připomíná moře za silného příboje. Takže bohužel došlo k tomu, že dálnice se opět zvlnila. Na některých místech je to přes 2 metry a už je to skoro tsunami. Takže tady jsme si v rámci naší konference řekli o tom zvlnění té dálnice, takže vy už víte, že je to místy i o 2 metry, někde i trochu víc. Teď jsem to přepálil, jo? Přepálil jsem to na schvál. Všimněte si, že jsem řekl jednu informaci 3x. Poprvé v budoucím čase, pak v přítomném, následně jako shrnutí a jako zopakování. Pokud to důležité řekneme tímto způsobem, tak vy, až odtud budete odcházet do hospody nebo někam, tak za 2 dny zapomenete na mě, za 14 dnů na tu přednášku, ale dálnice se před vámi bude vlnit ještě opravdu hrozně dlouho. Takže, dámy a pánové, abych to shrnul, já jsem se tady pokusil říct něco opravdu velmi málo, protože víc toho ani nešlo, o tom, co to je mediální komunikace a co to je krizová komunikace, kdy asi potřebujete, kdo to je mediální konzultant a jak vám může být a čím užitečný. Pokusil jsem se říct, že nejdůležitější je taková ta anglicky řečený hezká hláška keep calm, buďte chladní, zůstaňte chladní. V 99% případů i to, co vy vnímáte jako strašný mediální útok, je o málo víc než ten efekt té koktejlové party. A vás se to prostě netýká. Pokud už je třeba nějakým způsobem zasáhnout, jasně, srozumitelně, definovaně, stručně, korektně, věcně a technicky. Pokud máme komunikovat s médií, dodržujme tyto zásady. Nesnažme se média uplatit. Uvědomme si, že je rozdíl mezi jádrem problému a mezi jeho mediálním obrazem. A že to, s čím pracujeme, musí být jádro. My řešíme jádro. Ale pokud nebudeme pracovat s tím mediálním obrazem zvlášť, tak to bude špatný. Protože potom se ten mediální obraz bude nafukovat a nafukovat a nafukovat a při všech možných příležitostech se bude opakovat. Jenom tak mimochodem, víte, co je pro novináře nejspolehlivějším zdrojem? Minulé noviny. Víte, co jsou z pohledu novináře minulé noviny? Nespochybnitelný ověřený zdroj. To znamená, jakmile se o vás bude psát jednou špatně, tak při každé další příležitosti se tohle použije, ale už bez kontextu. Už to bude jenom prostě velké černé mínus, které bude před vaším jménem. To je něco jako když vy opisujete z Wikipedie a myslíte si, že to jsou ověřené informace. Taky nejsou. A někdy se na to dá snadno přijít. Ale neptejte se mě jak. Čili pokud možno, snažme se nestat se předmětem negativní agendy. Pokud se staneme, snažme se na to reagovat profesionálně. Pokud na to nemáme sami, snažme se najít někoho, kdo nám s tím pomůže. Snažme se nějakým způsobem k tomu přistupovat. V rámci naší vlastní duševní hygieny neberme si to nikdy osobně. Neberme si nikdy osobně my ta média, to je špatně prostě. Buďme profesionální, tvrdí boxeři, ale profesionální. Potom nám to pomůže a pak nám i ta média, neříkám, že budou sloužit, to nikdy, ale budou pro nás užitečná stejně tak, jako my budeme užiteční pro ně. Dámy a pánové, já vám děkuju za to, že jste sem dneska přišli. Věřím, že bez PowerPointu, na který jste předpokládám strašně zvyklí, to bylo
sice možná více offline a old school, jak jsem někde slyšel, že se říká, ale snad taky doufám alespoň mírně obsahově užitečné. Pokud by vás zajímala informace, pokud by vás zajímala krizová komunikace z médií jako taková, ono to zaznělo, napsal jsem knížečku, která se tak jmenuje, vyšla v Gradě loni. Pokud by vás zajímalo cokoliv dalšího, hledejte na internetu, případně můžete hledat u mě. Děkuju vám, že jste to poslouchali. Pokud by vás cokoliv zajímalo teď, zeptejte se, rád odpovím. Jinak vám ovšem děkuji za přítomnost.